Mě to nějak nezavostřuje. Je to rozmazaný, viď? No fakt? To je rozmazaný úplně. Já to mám úplně rozmazaný. Už jsi zavostřenej. Budeš ztratit platit, jo. To by bylo nemilé na filmu. Ty vado, tady teče voda. Všude ví. Hele, to je dlouho pod vodou. Hele, tady je utopenec. To je utopenec. Ten ani nedejchá. On má žábry. Žábry. Čekaj. Pojď si zaplavat. Pojď. Mamka tě nedá. Pojď je tam. Pojď je tam. Delfín. Delfínek, víš? Jo, ty blbnou, víš? No jo. Jsem zvědavá, jestli... Dávat pozor, aby se neušel. Hoďte mu někdo rybu. Musíš dát rybičku, ale no. Prostě... Jsi počura. Lukášku. Ty jsi tady takhle hodnej. No tak kozla, no. Ty jsi strašně hodnej, když ty chlapi blbnou, viď? Nejezdí vůbec. Dneska lodě. Nějaký číňaný tyhle lodě. Tak jak je to s těma dětma?